Takže ahojte, dneska máme tady Emeralda. Můžem se podívat, minule vlastně jsme tady zjistili, že se popletli orby, Maxi s Archím a vlastně se nějak malinko pokazilo počasí a my musíme rychle do Sud Polisu. Ale do Sud Polisu bych to udělal tak, že vlastně se půjčíme na chvilku, víte koho? A tady je rybář, takže bychom mohli zkusit Evelyn vytáhnout. Co? Nebo už jsme nevybojovali jsme ho. Dobrý, takže se ještě tady trošičku poexpíme tentakul. Vlastně, že se bude pršet přesně tak není co řešit, prostě je tanda. 38. Tentakul. Tak týpek bude mít asi samý tentakul, jak tak vidím. No, ale to je jedno, protože... A Volmer, tak to je třeba už takový menší tank. To bychom mohli už použít Thunder. To je dobrý, jak teď prší, tak... si jenom takhle počíme XPK. Jdem dál, hala. Ale... Jo, tady jsem vůbec nebojoval, jo. OK. Stádiu. 35. A tady je Sunny. Aha. To je jedno, stejně Spark potáhl. Takže, jo, jdem dál. Takže telefonní číslo. Ne, 11 nechci. Tak. Se odsud dostat, tak já vám dám vědět, až budeme v Most Deepu. A v Most Deepu se půjčíme fly a měli bychom tam vletět do toho Sud Polisu, tak se uvidíme. Čus. Tady ale tím slepka půjče. Nevím, to jsme trochu úplně pospočili, takže musíme spát. No mi taková zajímavost. Tady bude mít tyhle týpce tam, tak jen tabu tam měla šikinka a ten chlapek měl ten taková oba na level 30 backfield, takže to jsme s Evelyn a Ironem krásně vyřešili. No ale 33 slušný. My potřebujeme vlastně dostat do Most Deepu, ne do Evergrande. Uvidíme. To je to. Tak, jsme v Most Deepu a udělali jsme 40, na 39 se učila Evelyn, se tam vlastně učila, no tady jsme štaknutí, se učila Byte, takže jsme se krásně naučili Byte. No vlastně, no, to no, jenom ten Byte a udělali jsme 40 a vlastně, to je tak jako nejvíc asi podstatný, bych řekl. Takže my chceme windrow. To bych se musel trefit do toho boxu, tak. Máme tu tentakula. Vidím, no. To by neměl nic fly. Tak. Wingull. Takže si vezmu tady Trapiusa, budeme to Sud se zase switchnem. Tak. Fly. Dojeli koulu. A myslím, že to měl. Máte to měl. Musíme totiž... Ne. Maty. A Rock Smash. Jo. Díky.
Tak a teď chceme zpátky. Crack. Fly. Sud Police. Tam bychom normálně vletět měli, protože jsme už tam byli. Hele. Všichni tady koukají, co se to děje. Já jsem neřekl. Hele Steven. Pokecáme s Stevenem. Tyhle Pokémoni bojujou. Groudon a Kyogre. Tyhle dva super starověcí Pokémoni se probudili po dlouhém spánku. A teď tady se ničí sami, jako se prostě ničí sami do sebe. Tady s jejich nekontrolovatelnou energií. Doblo. Když seš teď tady, to become invalid crisis. Si pohledám do té krize. Tady je někdo, koho bys měl poznat. Pojď za mnou, prosím. OK. Super jsme ani moc neprohlíželi, ale vypadá tady ty domečky krásně. Ale zpátky k Steenovi. Poslouchej, Double. Musíme seriózně, tohle je seriózní věc a důležitá. Vidíš Groudona Kyogre. Vidíš, jo, to no. Hero, to OK. Že jsou jako silní a že jako, no. OK, že prostě, jako, že prostě to je most important, no prostě tohle není žádná lehká věc. OK, jsme tady. Uvnitř té jeskyně najdeš někoho, kdo se jmenuje Velis. Fú, jak se jmenuje Velis, ne? Nebo Valas? Prostě budeme mu říkat Valace, ne. Jo, uvidíme, jak mu budeme říkat. Myslím, že máš něco, co by jako bylo potřebný, to Cave of Origin, OK. Zuba 31. Evelyn? Bajta se nepoužijem. Tak jo, hele. Takže dolů. Tady jdu. Tak to je asi on. Tak ho čapnem zezadu. Takže teď si doba. Slyšel jsem od tebe spoustu věcí. Moje jméno je Valas. Půjdeme mu říkat Valas. Je to Valas. Byl jsem jednou gym leader Sud Polisu, ale něco se stalo. A teď tam je můj Streets Yuan s Gym Operation, OK. Groudona Kyogre, dva Pokémoni. Prostě furt, to je strašně, že jsou strašně silní starověcí a že měli to dlouhodobý spánek a tady ty věci. No tak něco to. Ale tady nejsou jen dva super, jako velmi starověcí Pokémoni. Je tam i třetí, schválně kdo ví, kdo je ten třetí. Poradím vám, když je v shiny, tak je černý. Nic vám neporadím. A myslím, že teď si ji nechytíme, ale po tomhle incidentu si ji budeme moc chytit. A na to bychom měli asi využít Master Ball.
Tak, ale zpátky k momentálně. Asi vám většina došlo, o kom je řeč. Někde tady je super starověká Rayquaza, říkejte se tomu, jak chcete, ale pro mě to je Rayquaza. Chápem. Takže, jo, OK. Říká se, že Rayquaza uklidnila tyhle dva Pokémony před mnoha lety. Ale Rayquaza nemá žádný... Prostě vůbec nevíme, kde je. Daplo, ty víš, kde je Rayquaza teď? Prosím, tell me. Cave of Origin, to jsme tady. Mount Pyre, to je tam, jak měl Magma, ten svůj hideout. Skypillaru jsme nebyli. A tady to, že se to nepamatuju. Nepamatuju si to. Ty si to nepamatuješ? To je problém. Nemůžeš si to teď nějak pamatovat? Asi bude tady, když jsme tam jako jediný nebyli, ale... Jo, nebudeme ho trolit, tohle je vážná věc. Skypillar? Vždyť to musí být ve Skypillaru a já vůbec nevím, kde Skypillar je, jenom vím, že to je někde u moře. Nebo tady není moment ztrácet čas. Musíme rychle do Skypillaru hned. Ach jo. Ale zkusím to nějak najít. Sejmaj. Spark. My si nám tady chcem poexpit trochu ještě Evelyn. Detect. Gratuluju, že jsi detektoval můj Spark, ale to ti je k prdu. Tak. Boom. Takže tam ještě řekne Steve'nu. Skypillar. OK, třeba nám to řekne, kde je. Nebyl jsem tady někde, ale víš, kde by to mohlo být? Ne. Osoba se silnou with strong will. A superiózní talent. To asi bude duše. Silnou duší a to. Trenér, který má knowledge, znalost a zkušenosti s mnoha Pokémony. Aha, tak to jsem mohl vyprávět o mě, ne o tom Valasovi s tvým. No a ještě pohoda, to ještě stihnem. A tady aktiv. Tak já bych zkusil, tady jsme nebyli, takže já bych to zkusil tady takhle sem, co vy na to? Tady někde bude ta Skypillaru. Určitě. Tak jo, ale jdeme si pro to. To víte co. Teoreticky můžeme pro pár ultrabalů. Ne. Tady vezme 12 tady těch. Full healy, no. Potřebujeme jako Dasy, Revivy. Málo. Nic extra. Max repely. To je aspoň tak 20. Díky. Čus. Tak. No a hele, Maxi, ještě pokecám ještě s tady těma dvouma. Maxi. Groudone, prosím. Přestaň, co děláš. Víme, že jsi teď silný, ale pokud budeš pokračovat celý Hoenn a South Pole budou zrujnovaný. Kyogre, co je špatně? Look over, podívej se sem. To je červený orb. Sklidni se, Kyogre. 3 tečky. Není to dobrý, it's not repoře, nepomáhá to vůbec. Ty nepomáháš. Co jsem čekal, že Archie je víc inteligentní. Já jsem Maxi.
Takže bye. No, snad nebudem potřebovat Rock Smash a tyhle ty krávoviny. Tentakula jsme chtěli. Tak a jdeme. Jak se mějte, Kyogre, chvilku počkej s Crowdonem, jo? Nezlobte. Jen takhle za sebe koukejte. Tak, Pokémon Dive. Tak. A jdem trochu doleva. Mí to je doleva, vaší možná doprava. Ale u mě to je doleva, takže jdeme doleva prostě. Tak uvidíme, no. Je tady double battle, tak já vám dám vědět, až budem u Rayquazy a uvidíme se. Ale řeknu vám jednu věc. Ještě jsem se ani pořádně nehnu a je to tady pořádný bludiště. Já se nevím kam jdu, Lilycove. Jsem dokonce v Lilycove, takže se uvidíme někde, až budu někde normálně. No. A když jsme v Lilycove, tak můžeme toho využít. Sorry, to ne. Můžeme se tady to. Nějaký umělecký. A to je jedno, to se podíváme potom, ale mně se nekupily ty. Můžu se jenom podívat, kolik mám peněz. Že já jsem nemohl najít max repely. Já jsem, že mi se neprodali, protože mám plný batoh. Takže nuggety. Oba dva, díky. A no. Za 4, jako proč ne? A koho bychom mohli expit dát na expení? Matyho, ten je tady, nebo Lyrona. Jo, Lyrona se hodíme na expení, takže item, give, exp share. Tak, dám to, když tady by byly double battery, tak koupíme si ty repely, protože já na to fakt nemám. Fakt, seriózně, fakt jako. No kašlu na to, berem prostě Tropiuse, to je prdu, až se ten Pelipper se může naučit surf, ne dive. Takže úplně topka, hej, úplně topka. Takže fly. Tak. Musíme koupit tady. Max repel. Pojď. 30. Je mi to jedno. Tak, kašlu na ostatní. Tak. A jdem. Prostě. Musíme se ještě podívat, počkej, to bude Pokénavu, že? Map. Musíme tady sem do Pacific Lock City. Takže dolů a doleva. Dolů, úplně dolů. A doleva. Úplně dolů a doleva. Úplně dolů a doleva, ok. Takže tady startuje naše Journey. Max Repel jde na akci. Takže úplně dolů a doleva. Ale trenér. Možná. Aha, to jsme už vyfajtili. To je jedno. Úplně dolů. Úplně dolů. Goddammit. Úplně dolů. No a už se ztrácím. A jdem, tady bude někde ten Everground, že? Tady bude Everground. 129, ale takže zkusíme
Tudy, jo? Zkusíme tady. A tady je trenér, to vypadá dobře. A vypadá to nadějně. Takže úplně dolů a doleva. Ale to zvládneme společně. To zvládneme. Tak se uvidíme. Tak už jsme konečně tady, hele. Takže se tady můžeme trošičku popodívat. Mirage Island. On must become visible. Je to náročná angličtina. Já tady nemůžu vidět Mirage Island. Aha. To je Pokédex. Nejvyšší kontakt. Check out this horsey. Podívej se na tohle horsího. No. Ty budeš nějaký trade. Tak horsí nepotřebujeme. Ta se ví na Kingu pomocí tradu, který musí být na sídře. Že ne. Byla chytná včera na moje narozeniny. Oh, I can see that you want it. Oh, já vím, že to chceš. Potom všem to je jasný. Řeknu ti, že jo, takže já ti dám bagona, ty mě horsí, no tak ty seš dobrý scammer. Jako horsí nepotřebuju, ale bagona ti nedám. Ani zatím nemám bagona. A to Salamence, to je jiný drak. Jsem Pokémonní fanoušek. Červený Stropad. Tam 27, OK. Takže, jo, počkej, to byl Frustration nebo Return? Tam 27. Return. Takže damage, jak nás Pokémon má rád. Takže se polečíme. OK. Že tam ten týpek že to a všichni Pokémoni ho mají rádi a tady ty různé krávovinky. Tak. People říká, nebo lidi říkají, že Pokémoni lítají vysoko nad holenem a je to lítání okolo všeho v tom čase, nepotřebují se odpočnout někde. OK. Where did you come? Yes, down. Takže odkud jsem přišel. Never hear of that. Aha. Sky Pokémon. Rybář. Skypar, jo, to je tam, takže musíš tam trošku nahoru. OK. Rybář potahal. Steel, Ice a ještě někdo. Počkej. 6 teček otevřou 3 dveře. Dědeček mi to říkal, ale nevím, k čemu to znamená. 6 teček otevřou 3 dveře. 6 teček otevře. Takže myslím, že vypiloval nebo ne. 6 teček otevřou 3 dveře. Víte, co to znamená? Regirock, Registeel a Regice. Jen tak, pokud někde budeme chtít. Víme co. To otevřel ale 6 teček. Jaký 6 teček se jedná? To je otázka druhá, že? 6 teček otevřou 3 dveře. Uvidíme. Tak. Tady další rybář. Vingul. Takže Spark. Nice. Jak jsem dal Exposure Lyronovi, protože Agron by se nám momentálně trošičku hodil, ale nehantíme to a naučil jsem Quicka, tak dal jsem mu tam Bite, protože Quicka tak už bude slabý a Bite bude silnější a bude moct se trochu vyrovnat proti Ghost typu. Což myslím, že týpka
je v Ghost v Elitní 4. Takže nechce expert, ok. Takže tak, no. Elitní 4 to se taky ještě užijem. Legrace, to tam nemáme. Pořádně nic, jako co se týče jako typování, ale tak máme Electric, Psychic, Water, Rock, Ground a budeme mít toho ještě jednoho Pokémona. To si užijem, to mi věřte, že se to užijem a krásně ukončíme náš Emerald Let's Play. Chycením Rayquaza. To je to opravdu. Ještě ten Fire bychom měli dohrát, že? Super, na něj zapomněl, takže příští epizodka bude Fire. Jo, a trochu, tam musíme ještě trochu, že se musíme vynout naši Piper. Ježíš, to ještě tolik věcí tam je. Legendární ptáky. Jo, a mohli bychom to dohrát už. Mewtwo, moje srdcovka. No, ale teď jsme u Emeraldu. Hele, Vales, takže jsme v Skypelaru. Oh, I am terribly sorry. Oh. Spěchal jsem a nevšimnul jsem se, že to otevřel jsem dveře do Skypelar. Je to zemětřesení, no, musíme spěchat. Situace se dostává horší. Tohle není dobrý. Vedr, to počasí, prostě je hajzlu. Dablo, Rayquaza bude někde tady. Pojď, musí zachránit Soud Police. Všechno je ve tvých rukou. Tak, Golbat, že bychom tako 35, to se trochu poexpíme tady, jako dáme Evelyn krásně na 42, já tak koukám. Ukáž. Ještě něco je tady. OK, hele. Sableye. Jak tomu bude dávat Spark? Slušně tomu bude dávat Spark. Tak ještě něco se tady spawne. Okay. Další Sableye, OK, takže tam to bylo Golbat, tady bude asi Sableye, jo, fake out. Tak to pozor. Knock off. Tak pojď. Tak, tady něco bude bez tak. Jo, to musíme bicykl. Acrobike mám. OK. Co je tady? Claydol. Ahoj Claydol. Hyper Beam. Probudil se Rayquaza. Tak jo, tak jdeme zpátky do Soul Polisu. Tak ještě tady bychom mohli trochu poexpit, co? Bonnet. To je... takže ten se zatloukal. Takže jsme 42. Nice. Ale jenom 39. Banet, to je taky Pokémon. To se taky musíme někdy zahrát, Baneta, to je... A Claydol, kámo, to je nejlepší kombinace. To je fakt nejlepší kombinace, to je topka tohle. Tak. Aha. Jo, tady musíme spadnout, tak. Teď asi tam jsme měli jít. Spark. Takže se s tím nebudeme štvát. Ale udělali jsme 42, Lyron 39, krásně. To na 40 by se mohl vyvíjet, co? Lyron. Asi naděje se nebudeme dělat. A tak ty Golbaty bychom měli jako trochu posundat, jako 400 XP, nebo kolik dával? 400 pro každýho, tak to jako na divokýho Pokémona je úctyhodný, jako a ještě když vím, že na jeden hit spadne, tak jen tak for fun 400 XP
trošku, se není moc, ale dá se s tím trošičku žít, takže tak. Nemáme save buy. Krásné, no, save buy. Detect. Boom. Boom. Krása. Tak jo, ale se jdeme zpátky do Polisu. Tak a tam by mohla být nějaká animace. Tak, jsme to dali do spalaného. Tak, čínský drak. Tak máme screenshot na náhledavku. Wow, už se tady krotí. A už ta veselá hudba. OK, tak asi bychom měli zajít za Stevenem, nebo... Ne, já si myslím, že bych Evelyn chtěla poléčit. Steven počká. Ale my jsme teď byli na nohách furt, takže... aspoň ty Evelyn musíme dopřát. Tak, surf. A už můžeme k gymu, hele. Teď co nám řekne Steven. Tak, to byla Rayquaza. Je to incredible, jak tyhle dva Pokémoni utekli tak rychle. Dablo. Lídři Magma a Aqua myslí, no tak, okay. Maxi. Tak to byl starověký, tak to byly starověcí Pokémoni. Tak to byl starověký Pokémon, nebyl to jenom Groudon a Kyogre, jsem se trochu zamotal. Potom všem si myslím, že jeden Pokémon to všechno dal do správných rukou, jako do správných, víte co, prostě, že to jako zase řekla si, že to ty tupouni dělají, to musím lítat přes celý Hoenn, aby přiletěla, zařvala, oni se lekli, stáhli se, nevím kam se stáhnou, Groudon na tom svém ostrov jsem tam už žádný neviděl, tak jestli se potoval nebo se teleportoval, se tam přivezl nějaká Abra, ale to nebudu soudit. Ha. Aha. Kyogre a Groudon oba utekli rychle. Počasí Hoennu se vrátilo do normálního. Ha. Možná to bylo něco malého. Jo, děkuju za tvoji pomoc. No, celý Hoenn byl zachráněn. Za všechny lidi děkuju a dostali jsme HM a Waterfall. OK. Budeme muset porazit Gym Leadera. Ale na to si necháme na příští epizody. Na epizodu. Očekávám, že bude Water, když to je takové potopení, ale nemůžu soudit, možná nějaký Ice, možná nějaký úplně jiný typování. Tak se mějte hezky. Užívejte. A příští epizodka asi Emerald. Fireat. A trochu ještě přechodíme to Mewtwo a nějak to bude vypadat. Tak se mějte. Čus!